Покажете се, Ники. Тома. Так се заточите хески в том. Ек вам то е много акурално. Кук на мне? Кук, кук. Ники. Томе, кук. Позор, позор, не запутнешь, а? Tak, už si to sundejte, jo? A těžko. Voda. Rotiku tady. Čurinu. Je to čurina? Bacnuli! Ty jsi bacnuli? Jo. Je, je. Taky mám bacnout, uděláme kolo mlýnský? Pojď bunda, chodit. Ty jsi to zbacnuli. Opa, je, je. Máš takový spacnout? A to je veliká vesta, Nikolka má svou malou vestu. Nikolčí, a to je... Ježiš, ty jsi, tak jste pásnuli. Máme tady větřenou. Mezo. Nemyslím až po tom padání, myslím jako, že ho včera. Jo, že se nemusíš bát, protože je čistá podla. Ježišmarja, on se pásnuli, je to možný. Já je moc bácáte v té bundě. Zase. Po čem je tohleto?